Takže ja vás zdravím u videa. Dnes sa pozrieme na slečnu Nesukara, ktorej akože totálne jebe a hovorí, ako porucha príjmu potravy je vlastne vina tých, ktorí ju majú. Poďme sa na to pozrieť. Na tyhle vaše poruchy si můžete sami, nemůže za ně absolutně nikdo na internetu nic. Čajočka vyriešila chorobu jedným TikTokom vlastne. Nie. Eating disorder, poruchy príjmu potravy nie sú niečo, čo si človek jednoducho spôsobí sám slabou vôľou alebo rozhodnutím. Zvyčajne vznikajú kombináciou viacerých faktorov psychika a emócie, úzkosť, perfekcionizmus a tak ďalej. Ty hlupa hus. Je to prostě váš problém, vaše chyba, přestaňte to přisuzovat ostatním lidem a přestaňte to diagnozovat. I ostatním lidem ne všichni jsme tak slabí, jak vy v hlavě. Ty hlavne už drž piču a skôr sa ty daj dokopy v hlavičke žabka, lebo fajnovo ti jebe, že také pičoviny môžeš trepať. OK, že vidíme hubenou holku a místo fitka, místo zdravýho jídla, že se nám líbí její postava, teď budu na vodě a okurce. Ženy, keď reálne toto robíte, fakt jebte na to. A dajte si radšej fitko, jedzte zdravo, OK? Ale nie, že povedať, že za poruchu príjmu potravy si môžete sami to vôbec. Ideme na ďalšie video. Tady nějaká šlehnutá švihlová, který celý profil je o tom, že někdy v životě měla poruchu příjmu potravy. Kdo ti tu poruchu způsobil? Sama si ji způsobila. Som nevedel, že má jej lekársku správu. OK no, všetci, kto máte poruchu príjmu potravy, si môžete za to sami. Jej mindset je crazy. Jak môžeš byť tak tupá, že toto povieš bracho? Na čo choďte ku psychologičke, keď Neslakara vám to vyrieši TikTokom? Bo co mi jdeš teďka říkat, že ti máma přestala dávat žrát? Ne, prostě si měla internet, když si nebyla dostatečně mentálně v pořádku, což jako pořád podle mě nejsi. A viděla si nějakou hubenou holku a nedoproti v hlavičce, že máš začít cvičit a jíst zdravě. Ale vybrala si tu jednoduchou cestu, nežrat. Nežrat je příšerně jednoduchý, kdybych já teďka chtěla začít vypadat úplně na kokot a chtěla jen jakoby být hubená, což jakoby bych hubla, neudržela mi svaly, tak přestanu žrát a vydrž mi 5 dní a mi to úplně jedno. No a to jste si povybírali vy, sleční s victim mindsetem, abyste teďka měli o čem dělat content, takže tak. Ako toto neviem, či je pravda alebo nie. Ja o nich dvoch počujem prvýkrát, ale ak áno, tak to moc v pohode není. Neviem, či ona to robí naschvál alebo nerobí, neviem. Ale podľa mňa nie. A hovoriť pičoviny, ktoré ani sama nevieš, či je pravda alebo nie, mi príde tiež trochu na piču. Nemyslím si, že by toto robí pre content. A ak áno, tak aj tak si myslím, dosť pomáha tým dievčatám, ktoré poruchu majú. Poďme sa pozrieť na vyjadrenie od Gabriely Švejdovej. Vždycky od slečen, které poruchu příjmu potravy měly, ale ani s tím nedosáhli takovou postavu, jak mám já. Mi jen tak maximálně honí ego. Ty ho už máš postrop, Čajočka. Jedna holka na TikToku mluvila o tom, že si za svoji poruchu příjmu potravy můžu sama a že jsem si vybrala jenom jednodušší cestu k hubnutí. Ty ale přece doufám víš, že to není pravda. Porucha příjmu potravy není určitě žádná jednodušší cesta. Je to jedno z nejzávažnějších duševních onemocnění a rozhodně si za ní nikdo nemůže. Ako si vyberiete chudnúť je vaša vec, ale není to OK, keď to riešite tým, že nebudete jesť. Sám. Mě to ale fakt strašně bolelo slyšet a přijde mi, že se mi kvůli tomu všemu zase ta nemoc zhoršila. To je mi hrozně moc líto. Víš, že kdyby si cokoliv potřebovala, vždycky jsem tady pro tebe, abych tě podpořila. Zároveň ale hlavně nezapomínej, tyhle její hloupý řeči neříkají vůbec nic o tobě, ale vypovídají akorát jenom o ní. Protože věř mi, žádný normální, rozumný člověk by tímhle způsobem nikdy duševní problémy nezlehčoval. Toto mi prišlo trochu cringe vyjadrenie. Mohla to spraviť lepšie za mňa, ale podľa mňa Nesa by sa mala trochu uvedomiť, čo jebe na sociálne siete za sračky. Urobte si názor na to vy. Dajte mi ho vedieť do komentárov. Keď sa vám video páčilo, dajte like, odber a čau.